V tomto videu se dozvíte, jak vybrat ten správný pilový kotouč. S Honzou na minutku. Rozdělení pilových kotoučů a jejich výběr je velmi často diskutované téma a není divu. V jejich výběru se velmi často dělají chyby. Pojďme se společně podívat, které vlastnosti při výběru neopomenout. Pilové kotouče dělíme na plechové a kotouče s tvrdokovovými zuby. Místo tvrdokovové se také můžete setkat s názvem karbidové, vídiové nebo kotouče z SK plátky. Jde pořád o stejný materiál. Plechové kotouče se kvůli jejich nízké ceně nejčastěji používají pro řezání palivového dřeva nebo je můžete najít na starších truhlářských pilách. Zuby jsou vyseknuté z oceli a střídavě vyhnuté od osy kotouče, čemuž se říká takzvaně šraňk nebo rozvod, stejně jako u pilových pásů. Houževnatá ocel je odolná proti vylomení zubu, ale bohužel se velice rychle tupí a jejich řez je velmi hrubý a ne příliš přesný. Tvrdokovové kotouče mají laserem řezané ocelové tělo, na které se pájí plátky z jemnozrnného tvrdokovu. Tvrdokov vzniká pod vysokým tlakem a teplem z velmi jemné směsi kovového prachu wolframu, kobaltu, niklu, mědi nebo železa. Je několikanásobně tvrdší než železo a proto se používá pro výrobu dřevoobráběcích nástrojů. Pokud to myslíte s truhlařinou a dřevoobráběním vážně, rozhodně byste měli ve své dílně používat pouze tvrdokovové kotouče. Ani kotouč s tvrdokovem ale nemusí být nutně záruka perfektního řezu a dlouhé výdrže. Kvalitu kotouče s tvrdokovými zuby poznáte podle těchto ukazatelů. Podle tloušťky tvrdokového plátku, podle povrchové úpravy těla kotouče a podle odhlučňovacích a expanzních drážek v těle kotouče. Důležitá je tloušťka tvrdokovového zubu. Čím je tloušťka zubu větší, tím lépe, protože větší tloušťka zubu vám dovolí více cyklů broušení. Profesionální kotouč bude mít plátek silný 2,5 až 3 mm. Čínský kotouč klidně jen 1 až 1,5 mm. To má zásadní vliv na výdrž kotouče. Takovéto plátky jsou zpravidla pájené jen jednovrstvě a jsou náchylné na odlomení od těla kotouče. A především vydrží jen třetinový počet přebroušení na rozdíl od profi kotouče, který má plátek tloušťky 3 mm a je pájený třívrstvě. Další, na co si dát pozor, je zpracování těla kotouče. Pokud je plechové tělo kotouče na dotyk drsné a surové, bude rychle rezivět a budou na něm ulpívat nečistoty, jako je například dřevěný prach, zbytky lepidel a pryskyřice. Povrch těla by měl být broušení dojemná, ideálně lakovaný nebo povlakovaný teflonem nebo úplně nejlépe pochromovaný. Poslední, na co je třeba si dávat pozor, jsou odhlučňovací a expanzní drážky v těle kotouče. Jejich důležitost je často opomíjena, ale jsou zcela zásadní pro komfort a kvalitu řezu. Jak už je z názvu zřejmé, odhlučňovací drážky plní především akustickou funkci. Eliminují akustický hluk, vznikající při rotaci kotouče při řezání. Jednoduchým testem můžete vyzkoušet, jestli kotouč je nebo není odhlučněný. Stačí kotouč nasunout na prst a klepnout. Pokud bude kotouč rezonovat jako gong, dejte od něj ruce pryč. Takový kotouč by vám totiž při práci velmi hlasitě pískal a hučel. Naopak kotouč s odhlučňovacími drážkami po úderu zní jen velmi krátce. Expanzní drážky najdete vždy po obvodu kotouče mezi pilovými zuby. Jejich úkolem je eliminovat kroucení a vlnění kotouče, které vzniká vlivem tepla a tepelné roztažnosti během řezání. Jednoduše řečeno, kotouč s expanzními drážkami se vlivem tepla nějak nekroutí a nevlní, na rozdíl od levného kotouče bez těchto drážek. Takový kotouč potom způsobuje vlnitý řez, mírné podřezávání, pálení dřeva na bočních stěnách nebo svírání ve dřevě.
Tak to by na úvod do světa pilových kotoučů stačilo. Příště si povíme něco o rozdělení pilových kotoučů dle tvaru zubů a ukážeme si také řezy jednotlivými kotouči do různých materiálů. Tak na minutku, zase příště.